Dobrý den, já se jmenuji Petra Sedláčková. Petra Sedláčková. A měla jsem tu čest se v rámci tohohle velkého a velkolepého projektu spolu se svými kolegyněmi starat o naše nízkoprahové předškolní kluby. A chtěla bych tady úplně na úvod představit tady toho průvodce nízkoprahovými předškolními kluby, který je čerstvý. Máme ho takhle v tištěné podobě 2 dny. A tam je vlastně veškerý informace, veškerý know-how jsme se snažili dostat do tohohle průvodce, takže pro zájemce třeba o nějaký hlubší vhled a nebo pro někoho, kdo by se třeba tím chtěl zabývat v budoucnu, si myslím, že to je ideální publikace a ideální věc, čím začít. S mým příchodem za pultík patrně zůstáváme na dolní palubě Titaniku. Ještě se na té dolní palubě pokusíme vlastně více zaměřit a vzdělávat děti a zaměřit se na jejich konkrétní osudy a zaměřit se na spolupráci s jejich rodinama. Projekt trval 2 roky, byl unikátní v tom, že se nás v něm sešlo hodně organizací a hodně předškolních klubů, který vlastně jsme byli v jeden okamžik tady a teď na začátku v různých fázích svého snažení z neziskových organizací, které byly zapojeny do projektu, byly některé z nich, které už jsou opravdu nestoři předškolního vzdělávání a mají za sebou dlouholetou zkušenost. I v předškolních klubech Člověka v tísni byla různá míra zkušeností a délky poskytované té služby. A pak tam byly třeba úplní nováčci, kteří v rámci projektu s předškolním klubem začínali, ale třeba měli zase velké zkušenosti s poskytování jiných sociálních nebo vzdělávacích služeb. Takže takhle jsme se tam sešli, bylo nás 18, stále nás je 18 na začátku projektu i na konci. A při našich nějakých pravidelných setkáváních jednou za 2 měsíce jsme se nejdřív hodně ladili, předávali zkušenosti, zabývali vlastně metodikou té práce, jak vlastně to přesně děláme a proč. A vlastně za ty 2 roky třeba došlo i k nějakým třeba posunům v tom, co jsme vyhodnotili, jako že je dobrý postup a co ne. A předali jsme si tam v rámci tady těch našich setkávání spoustu zajímavých informací. I třeba jsme se tam konkrétně vzdělávali v nějakých věcech, které zrovna jsme vyhodnotili jako potřebný v té naší práci. Na začátek čísla, úvodem fakta, těch dětí bylo k 31.3. přesně 600, máme to spočítaný, není to, máme každou smlouvu, a rodičů, který jsme v rámci spolupráce s rodinama předškoláků, který jsou v klubech podpořili, bylo 463. Takže já tady... O východiscích, se kterými jsme do toho šli, už tady bylo hodně řečeno vlastně v úvodních prezentacích. Zabývali jsme se tím, proč nejpotřebnější děti z našeho pohledu, ty děti, se kterými se setkáváme v jiných službách sociálních, proč prostě nechodí do školek, jak podpořit rodiče v kompetencích zvládnout nároky běžných mateřských škol a základních škol. To, že role předškolního vzdělávání ve věku, zejména teda ve věku 5-6 let, je nezastupitelná a nenahraditelná pro nějaký další školní úspěch dítěte, byla taky naše nějaká základní premisa. Byly to právě ty děti, kteří jsme viděli, že žádné předškolní vzdělávání neabsolvují, tak právě v jiných službách už jsme řešili to, jak zabránit přestupu na základní školy praktické a podobné věci. Od začátku jsme do toho šli se snahou o velké zapojení rodiny a se snahou i nějak podpořit spřátelené učitelky mateřských škol. Úplně rychle k přímý práci v rámci předškolního klubu, o tom víc tady pohovoří moji kolegové, kteří to dělají. Takže nemá asi smysl, aby jsem tady o tom mluvila já. Skládá se ze skupinové práce s dítětem, která probíhá formou pravidelného předškolního klubu,
4 dny v týdnu, zpravidla 4 hodiny. Součástí působení předškolního klubu jsou i volnočasové a vzdělávací aktivity mimo předškolní klub, návštěvy institucí, různý výlety, zážitková pedagogika a společné akce pro děti a pro rodiče, kterých se snažíme jako zapojit rodiče jak do vzdělávání dítěte, tak prostě je jakoby děti i ty rodiče dostat nějak vně to prostředí, ve kterým žijí, dostat je, jako ukázat jim třeba možnosti, jiné možnosti trávení volného času s dětma. Součástí práce v klubech je individuální práce a terénní práce. Ohledně terénní práce je to zejména na začátku spolupráce, kontaktování potřebných rodin, vlastně vyhledávání aktivní těch dětí a započetí spolupráce s rodinama přímo v terénu. V tom jakoby je velká podstata té nízkoprahovosti téhle služby, že se opravdu jde s tou službou za tím klientem. V případě, že i v rámci toho systému předškolního klubu ta rodina a to dítě nefunguje perfektně, je tam třeba kolísavá docházka, ten pedagog nebo ten pracovník předškolního klubu klidně jde situaci vyřešit i do rodiny, nebo třeba může poskytovat nějakou formu vzdělávání a předškolní přípravy dítěte přímo v rodině, kde aktivně zapojuje rodiče, to se nám třeba velmi usvědčilo. A je to jakoby efektivní nástroj. Vycházíme z rámcového vzdělávacího programu pro mateřské školy. Jsme takový propagátoři metody Grundlage, o který bude mluvit tady její zakladatelka v České republice Karolína Ranglová. Teď ji tady nevidím, ale určitě přijde na řadu asi až po obědě. A inspirujeme se i ostatními metodami pedagogickými, kterých budou mluvit kolegové. Spolupráce s rodinou, už tady o tom bylo mnohý řečeno, snažíme se přímo ovlivnit to prostředí, ve kterém děti vyrůstají. Nestačí naučit dítě barvy a připravit ho vlastně základně na tu první třídu, protože jako naše zkušenosti ukazují, že třeba dítě je pak dobře připravený v první třídě, ale ta podpora z toho předškolního klubu nestačí. Pokud se neodehraje změna přímo v té rodině a nenastartují se nějaký procesy toho, že ta rodina je motivovaná a přistupuje k předškolnímu vzdělávání její dítěte jinak a zajímá se o něj a podporuje to dítě, tak děti ze sociálně nepoměrného prostředí z velké části selhávají a jsou to pak ty děti, co končí v praktických školách nebo jsou nejvíc ohroženy školními neúspěchy. Takže cíle naší spolupráce s rodinou jsou teda podpořit rodiče, aby mohl podpořit dítě. A takový fenomén, o kterém tady hodně už mluvili i ostatní a který se nám nově objevil až tady tom projektu, je, že jsme se hodně soustředili na to nevytvářet v rámci našich předškolních klubů další nějakou segregovanou instituci, kam si scháníme ty děti a pak je jim tam dobře. Ale od začátku je vlastně to naše hlavní snažení zaměřeno na to, že pokud je nějaká možnost, aby dítě přestoupilo do mainstreamové vzdělávací instituce, tak ji chceme využít a podpořit ve spolupráci s těma rodinama dětí. A musím říct, že tady to se nám daří. A když jsme s předškolními kluby začínali, tak velmi často ta věková skladba dětí byla ta, že se opravdu k nám dostali takový ty předškolní děti 5-6 letý, kteří už měli velký handicapy a my jsme se snažili horko těžko během třeba jednoho roku jejich docházky ty handicapy dohnat, aby prostě nastoupili do první třídy a aspoň mírně vyrovnaní s ostatními. Tak teď se nám stává daleko, daleko častěji, že do předškolního klubu nastoupí dítě 3leté, 4leté, což je výborná věc v tom, že pro nás a pro to dítě, že je prostě víc času. Je víc času na toho, no a ty jeho rodiče a tou spoluprácí spoustu věcí dosáhnout a naučit se. A je i teda čas na to, aby dítě potom, co třeba dochází rok až dva do našeho předškolního klubu, pak ještě třeba rok až dva absolvovalo v nějakým zařízení. Nejčastěji to jsou mateřské školy, ale jsou i místa, kde doporučujeme jakoby
přípravné ročníky, to jako záleží na konkrétní situaci v místě. Bohužel stále ještě je tady časté, že jsou ty přípravné ročníky zřizovány u základních škol praktických, což by podle nějakého už několik let starého doporučení od ombudsmana nemělo tak být, ale stále se to děje. Takže v takových místech, kde je tenhle trend, přípravný ročník nedoporučujeme, ale jsou i místa, kde se jedná o vlastně kvalitní předškolní vzdělávání při dobré škole, takže může to být i přípravný ročník. Ta spolupráce s rodinou je nutná je aspoň nějaká. Nutný je to, aby ten rodič to dítě aspoň základně pravidelně vodil do toho klubu a vybavil ho svačinou a nejpotřebnějšími věcmi. Všechno ostatní už je věc, který směřujeme dál a tady ten standard základní musí být splněn, ale snažíme se pak o další formy té spolupráce, které jsou tady nastíněné, ale mnohde to jde pomalu a u mnohých rodičů je to jako asi potřeba tady říct, nebo je to pravdivý říct, že skončíme u těch bačkor a u svačiny, ale i to je dobrý, že dokážou to dítě tam hodit. Pak jsou taky rodiny, které třeba nezvládnou ani tady ten základní předpoklad a to dítě vlastně nenavštěvuje ten předškolní klub. Ale když je teda splněn bod číslo 1, tak se ve spolupráci s rodičema snažíme hlavně o zvyšování jejich kompetencí ohledně předškolní přípravy dítěte. Hodně často se naše konzultace týkají poradenství a asistenci v oblasti převedení na jiné potřebné služby a instituce. Nejčastěji to jsou pedagogicko-psychologické poradny, specialisti, lékaři, třeba logoped je častý a tak. Velký balík, co se taky objevilo poměrně teďko nově a je to velký fenomén tady toho dvouletého projektu, je poradenství ohledně výběru té vhodné a kvalitní mateřské školky anebo vhodné a kvalitní mateřské školy a s tím související asistence u zápisů. Velmi se nám osvědčilo třeba u našich regionálních poboček to, že si v době před zápisy zazdílí celá pobočka, řeknou si napříč službama informace o tom, se kterýma školama spolupracují, co by se dalo ještě v té oblasti podniknout. A pak je to už na těch pracovnicích klubu, aby dokázali navázat a jako prodat tohle téma těm rodičům, aby vůbec pro ně třeba začalo být zajímavý a vůbec třeba úvahy o tom, že je tady ta možnost zapsat dítě do jiné školy, než do té stejné segregované školy, kam chodili oni a chodí tam už tři jejich starší děti, ale že jsou tady možnosti i jiný, tak to pak jsou takový malý zázraky, když se to povede a když se to povede jednou, tak se to zpravidla v příštím školním roce už povede ve více případech a takhle začíná startování těch změn. Jinak teda je pravda, že poslední tady ten školní rok a zápisy na příští v tom období leden až březen, duben, ty pobočky nebo to dění okolo těch našich klubů bylo zápisy hodně protchnuté a hodně ovlivněné. Adaptační pobyty a aktivity, cílená spolupráce předškolního klubu s konkrétní mateřskou školou s cílem odbourat bariéry na obou stranách. Nic víc tomu teď nebudu říkat, náš průkopník adaptačních pobytů Sokolov je tady hojně zastoupen a učitelka předškolního klubu bude o adaptacích povídat za chvíli. Akorát řeknu, že je to aktivita, která se v rámci toho projektu, už to není ten pilot, ale už jsme ji vyzkoušeli na těch 18 místech, na většině z nich s velmi dobrými výsledky, nebo alespoň nějakými výsledky, že školy v to není aktivita jakoby jednoduchá, hodně závisí na tom, jak se tomu postaví mateřské školy v místě, na ochotě ředitelek, učitelek, do tady té spolupráce jít, musí spatřovat vlastně i oni smysl v této aktivitě. Dost často se nám stává, že se třeba nedohodneme s mateřskou školou, která by byla ideální, která je třeba v místě nebo jakoby v lokalitě, kde působí předškolní klub, ale podaří se nám navázat spolupráce s mateřskou školou, která je už dál a i tam se podařilo, že pak ty rodiče tam třeba i dojíždí a zapíšou to dítě tam.
nekončí naše spolupráce s rodinama tím, že dítě odejde z předškolního klubu, ale už vlastně na konci té spolupráce vypracováváme jakousi závěrečnou zprávu o tom, na čem se společně s dítětem pracovalo a jaký byly ty úspěchy, neúspěchy, ty témata, které se řešily nejvíc, a nabízíme rodičům, že tady tu závěrečnou zprávu, pokud oni budou chtít, můžeme dát budoucímu třídnímu učiteli nebo budoucímu učiteli mateřské školce a snažíme se s tou rodinou zůstat v kontaktu i dál. Je dobrý vědět, kam to dítě jde, kdo bude jeho třídní učitel. Doporučujeme skontaktovat tu rodinu třeba v září, v říjnu, jak probíhal nástup do školy a třeba po prvním vysvědčení, když se jedná o školáka. V některých místech samovolně vznikly i takové kroužky pro absolventy, pro malé absolventy našich klubů, kde si jednou za týden probíhají formu jakéhosi skupinového doučování a kde se sejdou a dobře se tam třeba můžou odhalit případné potíže pak další v té škole a podpořit to dítě ještě než prostě narostou do nějakých velkých potíží, se kterýma už se pak dá těžko co dělat. Tak já myslím, že já jsem řekla všechno. Sešli jsme se lidi, kteří jsme na stejné cestě a myslím, že všichni i po skončení projektu chtějí na té cestě vytrvat a předškolním vzděláváním pokračovat. A držím palce všem partnerům, aby se jim to podařilo, zejména finanční situace je v tajtom roce složitá, takže doufám, že se neloučíme úplně a ještě se v rámci téhle platformy setkáme.